Ahoj, ahoj, tady je námořník Gumová guma a já vás vítám tentokrát u videa ze hry Stormworks. Teďka se nacházíme ve stavitelském módu této hry, hry nehry. Vy, co to znáte, tak jistě jste to poznali, o co jde. Vy, co to neznáte, tak se na to raději ani nedívejte, protože je dost možné, že tohle video bude dost nudné a nezáživné. Co my tady budeme dělat? Já nebudu klasicky hrát, tak jak jste zvyklí u nějakých jiných videí, ale budu se tady snažit v této hře, nebo v těchto videích, které budu točit z této hry, spíš testovat různé mody, různé lodě, helikoptéry, letadla, ponorky, které vyrobili jiní hráči, a budeme si představovat nějaké zajímavé lodičky a popřípadě jinou techniku. Teď se tady nacházíme, tahle loď, to je vlastně loď, kterou stavitel pojmenoval Stan Tender 1500. Tuhle loď si můžete stáhnout na workshopu a teď vidíte, že ve stavitelském módu si tady procházíme tu loď zevnitř, díváme se, co tady je, co tady není. Je to standard a řekneme si o tom dál, až to uvidíme v live obraze. Tak, teď jsme vlastně na molu, takhle ta loď vypadá, když je na vodě. Vidíte, ten design není špatný, ty barvy jsou takové, řekněme, standardní, a my se podíváme, jak ta loď sedí na vodě, takže já se to tady kolem ní proplavu a vidíte sami, že když se podíváte na čáru ponoru, přestože jsou trošku vlny, tak ta loď sedí docela pěkně, je v rovině, což je velice důležité, a na to je třeba samozřejmě při téhle hře si dávat obrovský pozor, protože pokud ta loď není dobře vyvážena, tak na vodě s tím budete mít velmi velké problémy. Tak, tady jsme pod vodou, já si tady posvítím, vidíte, že tam nejsou žádné šrouby, žádné vrtule, ale jsou tam vodní tresky. To znamená, že tahle loď má v podstatě hydrodynamický pohon, což znamená, že ten pohon je vodní tryskou, vlastně je v podstatě čerpadlem, a tlak do toho čerpadla vytváří motor, který vlastně vytváří tlak, který nám potom umožňuje, aby ta loď se pohybovala na vodě. Tak, podíváme se na palubu. Co tady máme nebo nemáme? Paluba standardní šedá, což je taková neutrální barva. Tady máme vlastně ovládání navijáků. Myslím si, že ty navijáky jsou víceméně nedodělané, jak to tak tady odhaduju. Tady máme sedačky pro 4 lidi, což je velice dobré. Tady máme nějaký kontrolní otvor levého motoru. Tam se nedá dostat, jak sami vidíte. To samé předpokládám bude na druhé straně. Ano, je to tak. Tady máme vlastně kontrolní otvory, kterýma můžete se tak maximálně podívat, co tam je v útrobách. Tak, tady máme další šachtu. Podle mě tady by se mělo dát dostat dovnitř, takže pojďme se tam podívat. Tady můžete vidět, tady jsou právě ty vodní trysky zde. To je vlastně to, co nám vytváří pohon u této lodě. Nějaké armatury, nějaké trubky, nějaké napojení. Vidím, že stavitel tady nevolil moc standardní označení těch trubek. Já pokud stavím, tak používám klasika, palivo červená, pohon nebo náhon, ten dávám oranžový, výfuk černý, sání bílé a chlazení většinou modré. Ono je to lepší, protože potom se v tom člověk sám líp vyzná. U těch jednoduchých lodí tam to není až tak důležité, ale pokud tam toho máte víc a máte tam ty trubky a máte to tam různě prošpikované, tak člověk, když něco staví a nepostaví to za den nebo za dva, tak potom, když si dá pauzu, tak po měsíci se k tomu třeba vrací, tak zjišťuje, že už sám neví, jak to tam je. Tak, co máme tady? Tady máme připojky na elektriku,
Předpokládám na doplnění paliva, tady standardní hadice, je tam kabel elektrický, je tam defibrilátor, je tam hasičák a nějaké lano. No, paluba je bez zábradlí, je velice úzká, takže na to je třeba si dávat pozor, i když tady je výhoda, že vlastně tady se vám nestane, aby vám ta loď ujela, protože u těch vlastně turbinových nebo těch tryskových pohonů je vlastně to, že pokud nejste v kormidelně, tak ta loď se zastaví, protože tady, aby ta loď plula, musíte pořád držet Včko, dvojité V zmáčknuté, jinak ta loď vlastně nejde. Tak na střeše, tady máme reflektor, to je klasika, tady jsou nějaké kraviny, to je v podstatě zřejmě, předpokládám, jenom designová záležitost. No, výhled ze střechy je slušný, jak sami můžete vidět. Tady máme vlastně ten navíják, který by měl být na zadní kotvu, anebo popřípadě na tahání nějakých lodí, další věci. Takže pojďme dovnitř. Tady, co tady máme, topení umístěné na střeše, to je velice důležitá věc, hlavně když je zima. Dalších 6 sedáků, takže celkově jich tady máte 10, takže to je dostatečný počet na to, abyste mohli převážet pasažéry při nějakých záchranných misích. Okna klasika, tady není co. Ty zadní okna, to jsou takové ty pevné okna, které můžete použít třeba i na ponorku, ty jsou velice pevné. Ty přední a ty boční, to jsou klasické okna z tenkého skla. No, výhled taky velice slušný, jak sami vidíte. Nejsou tam nějaké mrtvé úhly, pod nohama nic, tam žádný vstup do kajuty, žádná kajuta tady předpokladám asi není. Starter, takže nastartujeme si motor, startování na klíček, tady máme nějaké budíky, baterky, rychlost. No a tady to není ani označené, to je asi palivo. Vidíte to sami, že tady to stavitel moc nedodělal. A tady máme vlastně rychlostní páku, nebo páku ovládání motoru, kterou si zvyšujeme výkon motoru, přidáváme tah, ale vlastně ten pohyb se tady dělá tlačítky VSAD. Tak, takže pojďme se projet, takže tam v té nápovědi bylo vlastně, že 4 až 7, což by se mělo používat, jak vidíte, to by se mělo používat pro plavbu, a 9, to je vlastně nouzový režim, při kterém předpokládám bude asi hodně vysoká spotřeba, takže to bych asi moc nedoporučoval, ale je to samozřejmě na každém z vás. Tahle loď je koncipovaná jako základní model, což vlastně dá se použít i úplně v začátcích kariéry. Můžete tu loď si vlastně stáhnout z workshopu a můžete si, pokud máte dostatek peněz, můžete si vlastně uploadovat nebo naloadovat vlastně i v tom základním doku, v tom malém doku, kde můžete stavit vlastně jenom malé lodě. Tak my jsme trošku přitopili pod kotelehce. Ta obratnost na té vodě, u těchto lodí se mi vždycky strašně líbilo, že vlastně je to ovladatelné, je to strašně agilní a ta loď je hybká, hýbe se skvěle, zatáčí to perfektně. Ta změna toho pohybu nebo toho směru jízdy, ta je úžasná. Jo? Tady s těmahle loďma se dá na vodě tancovat, což s klasickou lodí, kde máte pohon vrtulí, to takhle neuděláte. I kdybyste tu loď přemotorovali, tak ta pohyblivost tam taková prostě není. Tuhle loď otočíte na pětníku, na fleku i z vysoké rychlosti. Prostě rozjedete to naplno, teďka tam hodíte to Ačko nebo to Dčko a ta loď se prostě okamžitě zatočí. Jo. Přitom vidíte to sami, jo. Já vlastně s motorem nedělám nic, tam si vlastně našteluju ten potřebný tah, který vlastně potřebuji, a pak už to ovládám celé tlačítky.
Jediná nevýhoda, co teď si všímám a co tady vidím, nebo nevýhoda, ne, jako není ta loď samozřejmě dokonalá, ale když to takhle teďka testu, vidíte ten pohyb dopředu, dozadu, jo, okamžitě se to zastaví, tady se nemusíte zdržovat nějaké rychlosti, řazení, zpátečky, nemusíte tady řadit vůbec nic, jenom si naštelujete tu páku ovládání toho motoru a potom už to všechno děláte jenom tlačítky. Tak, začíná nám trošku pršet, takže je velmi velký předpoklad, že za chvíli přijdou nějaké vlny, uvidíme. Bychom si to když tak otestovali na trošku neklidnější hladině. Tady si trošku zatancujeme, takový menší tanec vlky. Dopředu a pojďme. Teď to zatočíme. Vidíte to sami, jo? Teďka tam dáme tam plný CRS a teď vidíte sami tu rychlost, jak to pěkně jde. Ta ručička palivoměru, ta tam zběsile poskatkuje, protože vlastně stavitel nebo autor tohoto modu to asi buď to zapomněl, nebo to nějak opomněl skalibrovat, takže to nastavil tak, jak by to mělo být nastavené, takže proto ta ručička tam tak lítá. Za mě ty budíky, tohle umístění budíku já moc nepreferuju, protože není to moc přehledné. Ono sice vidět to jde, ale je to takové, jak je to takhle na plocho, tak není to moc, podle mě to není moc optimální. I když samozřejmě vím, že na skutečných lodích to tak bývá, ale tam by potom bylo možná lepší celou tu, jak kdyby tu palubní desku posunout trošku níž, aby ty budíky byly trošku v jiném úhlu. Co si tak všímám, tak vidím, že tu není kompas, což je velmi velká absence. A to prostě je špatně, jo. I u základní lodě by měl být kompas, protože ten kompas, bez toho kompasu s tou lodí se nikam nedostanete. Pokud nejste fakt zkušený mořský vlk, neznáte dokonale tu mapu, neznáte ji dokonale, nevíte, jak fungují mořské proudy, jak fungují vlny a jak vás to stahuje, tak pokud nemáte tu pevninu na dohled, tak nikam nedoplujete. Na odhad nemáte šanci. Potřebujete minimálně ten kompas a i když budete mít jenom ten kompas a mapu, která je ve hře, na které vám to vlastně nebude vyznačovat vaši polohu v kariéře, jo? Pokud to jedete v tom volnějším módu, tak tam vám to na mapě zobrazuje vaši polohu, ale standardně v kariéře vám to nezobrazuje, i když to samozřejmě jde taky udělat, ale už to není v podstatě moc reálné. Já většinu lodí, které jsem stavil nebo které používám, tak mám to udělané tak, že buď tam mám kompas, minimálně kompas, a nebo tam mám takovou vlastně jednoduchou GPS, která mi zobrazuje souřadnice X a Y a to mi úplně stačí. Jo. Souřadnice, pokud máte kompas, máte souřadnice X a Y a máte mapu a víte, kde je sever, i východ a západ, tak dojedete úplně všude relativně s velmi velkou přesností a nepotřebujete žádné zobrazování vaší polohy na mapě, žádné v podstatě klasické GPS. Stačí vám vědět X, Y a nemusíte mít žádný další displej. Ale samozřejmě tahle hra umožňuje spoustu věcí a možností, dá se s tím pohrát, můžete si tu loď úplně zautomatizovat, můžete si tady nastavit vlastně si tu loď postavit, jak chcete a potom s tou lodí samozřejmě může jet i 3leté dítě nebo 4leté, jo. Ale když si to nastavíte trošku realisticky, tak pak je to daleko složitější. Ale jak říkám, bez toho kompasu, pokud nemáte vůbec kompas, tak je to strašně složité. To si můžeme třeba, pokud by byl zájem, v nějakých dalších videích ukázat. Já jsem to zkoušel, přiznám se, že jsem to zkoušel samozřejmě i bez kompasu někam dojet. A no, bylo to dost o nervy,
A nakonec jsem to teda zvládl, ale kufroval jsem obrovsky, jezdil jsem po té mapě cikcák, obrovsky jsem si najel kilometry navíc. Nakonec jsem to tady teda našel, ale nebylo to jednoduché, opravdu to nebylo jednoduché a hodně jsem se u toho zapotil a hodně jsem se hlavně u toho nadřel. Hlavně jsem se u toho nadřel mentálně, abych řekl pravdu. Tak, co tady? Takže teďka pojďme ven, tady je to dost nešťastně vyřešené, ta sedačka, jo, tady vlastně taky, jo, ta sedačka je hodně špatně tady umístěná, blbě se z toho vlastně vystupuje, dveře klasické šoupačky nic nepokazí, ale taky nic nezlepší, ty dveře nejsou špatné, jsou lehké, ale mají jednu nevýhodu, že nejsou vodotěsné, jo. Takže pokud i ty dveře budete mít zavřené a ta loď se otočí nebo něco se stane, tak okamžitě vám tam nateče voda. Tady zkusíme ten naviják, ale podle mě ten naviják není vůbec připojený, není vůbec funkční, nevidím tam žádné. Jako ten naviják bude asi funkční, nevím, ale není tam ani kabel, není tam žádný magnet, takže tady vlastně nic, to by se muselo dodělat, to taky asi autor nedodělal, anebo to nestihl, nebo na to zapomněl. Každopádně to jsou takové detaily. I ten kompas, jo, to je otázka minuty, tam ten kompas si dát, jenom pro něho musíte najít místo. Nevím, proč ho tam ten majitel nedal, možná nevěděl, kam ho umístit, protože na té palubní desce tam vyloženě místo není, musel by ho dát buď nějak nahoru, do stropu, anebo tu palubku celou překopat, předělat to, udělat to jinak, vyřešit to jinak, některé budíky dát třeba do té pravé strany toho kokpitu nebo do té levé. A už by to potom zase neměl takhle, jak to má. No. A pokud on tu loď samozřejmě dělal podle skutečné předlohy, což je docela možné, že se inspiroval nějakou skutečnou lodí, tak pokud v té skutečné lodi samozřejmě ta palubka je taková, jaká je, tak chtěl dodržet asi vlastně ten model nebo tu předlohu. Takže ne, takže tady nevymyslíme nic. Tady jsem sice připojil kabel, tak ten můžu zase klidně odpojit. A to s tímhle tady nebudeme dělat nic. Jak říkám, no, ta paluba je taky docela úzká, možná by to chtělo, ale zase, jo, nevím, jak to podle čeho to stavil, jestli je to fakt podle předlohy, nebo to je nějaká vlastně fiktivní loď, těžko říct. A jo, že ta paluba je hodně, hodně vlastně úzká, jo. To je vlastně nebezpečné, hlavně když máte loď, kde máte klasický pohon motorem, tak vlastně vy někam jedete, plujete. Teďka, pokud jste na té lodi sami, tak od toho kormidla odejdete a jdete třeba na palubu a ta loď je v chodu a teď máte nějakou rychlost, já nevím, řeknu třeba 20 km v hodině a vy půjdete po té palubě, ta loď pluje a vy spadnete do vody z té lodě a ta loď vám prostě odpluje, zmizí a vy už ji nikdy nedohoníte, jo, a pokud to máte kariéru samozřejmě, tak musíte jet od toho posledního sejvu a nebo tu loď přijdete. Pak už ji možná někde najdete, někde náhodně, bude někde zapíchnuta, třeba někde u nějakého břehu, u nějakého ostrova. Těžko říct, no. Ale u tohoto typu pohonu vám tohle nehrozí, protože ta loď, pokud opustíte to kormidelní místo, tak ta loď se vlastně zastaví. Pokud nedržíte Včko nebo Sko, tak ta loď nejede. Tak teď se ještě podívám tady, jak to vypadá vlastně v té vodě, jak ta loď na té vodě sedí, ale sedí podle mě dobře, ta stabilita je dobrá, tam jste si mohli všimnout ze začátku toho videa, že tam majitel nebo autor toho módu umístil i nějaké zátěžové bloky vlastně na spodek té lodi, takže tím vlastně zvýšil tu stabilitu, aby ta loď se moc nekymácela. Podle mě by to možná nebylo ani potřeba, ale těžko říct, to bych musel otestovat, vyzkoušet s minimálním množstvím paliva, co to dělá. Protože tady je třeba si uvědomit, že
že vlastně teď, jak jsme vypluli, tak ta loď byla natankovaná na maximální počet, na maximální možný počet litrů v nádrži. A samozřejmě, když vy budete jezdit, tak časem vám to palivo začne docházet, anebo už tam nebudete mít 5800 litrů, ale budete tam mít třeba jenom 1000 nebo 500, a pak samozřejmě ta loď se může chovat úplně jinak. Tím, jak tam nebude ta zátěž toho paliva, tak ona se odlehčí, celá se vysune víc z vody a potom samozřejmě ta stabilita na větších vlnách by nemusela být vůbec dobrá. Jo. Tak možná právě proto to autor toho módu vyřešil tak, jak to vyřešil, a ty zátěžové bloky tam prostě nacpal. Ale to jsou jenom čistě moje spekulace člověka, který v té hře má odehraných, řekněme, nějakých 250 hodin za nějaký, no, za vlastně od doby, co ta hra vyšla, tak ji mám, jo, a teď jsem ji zase po delší době, teď to zase hraju, takže vyšly nějaké nové updaty, vyšly nějaké nové věci tam, takže jsem to zase teďka začal dost hrát. Takže myslím si, že nějaké zkušenosti v té hře mám, ale nejsem žádný mistr, nejsem žádný vyložený mistr v této hře, jo, to zase, abyste si nemysleli, ale něco jsem už tady postavil, něco jsem už tady odjezdil a něco jsem už tady i vytunil. Jo. Já hlavně poslední dobou dělám to, že už ty lodě ani nestavím, nebo nejenom lodě, ale i jiné vehikly, protože to strašně žere čas, to jsou prostě hodiny. Pokud samozřejmě stavíte něco jednoduššího, tak to není tak náročné, to postavíte za pár hodin, jo. Ale pokud je to něco většího, tak to vám zabere desítky hodin. A no, je to prostě šílené, jo. Takže já spíš dělám to, že si vyberu nějakou loď, nějakou pěknou, kterou postavil někdo jiný, a pak si když tak vytuním podle svých potřeb. Když se mi tam něco nelíbí, tak si tam něco změním, nebo si tam něco dodělám, nebo naopak to, co tam je, zase zruším, nebo si to i kompletně předělám, jo, třeba je ta loď moc dlouhá, tak ji zkrátím, moc široká, tak ji zúžím, je tam na můj vkus moc silný motor, tak dám slabší, nebo přidám motor, a tak dále, a tak dále. Tak, takže my se blížíme pomalu, jedeme do doku. Takže jenom tak pro orientaci, hlavně tyhle videa, to bude hlavně o mých kecech a o nějakých testování, o nějakém testování těchto lodíček. Nebo nejenom lodíček, samozřejmě budeme testovat i letadla, budeme testovat i ponorky, budeme testovat vrtulníky, prostě všechno, co tady je možné postavit. Takže tak, no. Takže vypneme to, jdeme ven, tady vidíte sami, moc to nejde, musíte proskočit tou mezerou, anebo musíte se vlastně teleportovat na tu sedačku. Nakonec se mi to podařilo, takže tak. Jako je to loď, která má svůj potenciál, do začátku určitě dobrá, ke stažení, můžete si to stáhnout na workshopu. Jsou tady mušky, které by bylo třeba dořešit, ale to je vždycky. Já jsem se ještě nesetkal s lodí nebo s vehiklem ve hře, který by byl bez chyb. Takže tolik asi Stuntender 1500. Já se s váma pomalu loučím. Mějte se, jak chcete. Čau. A příště zase někdy.